Ahojky děvčata, vítám vás u dnešního videa, kde si ukážeme doplnění tady tím Recovery Base. Je to vlastně taková obnovující báze, chtěla bych ji vyzkoušet, takže ji vyzkouším sama na sobě. Už mám hodně odrostlé nechtiky, takže bych si zkusila doplnit tady tím Recovery Base. Samozřejmě jsem si vybrala gel lak, je to sice gel lak One Step, ale je to nová řada. Je to řada Be Lady od firmy Star Niles. Je to takový tělový odstín, takový nudný odstín. Chtěla bych tento gel lak vyzkoušet, jak je na tom s pigmentací, jak se s ním bude pracovat. Takže si uděláme doplnění tady tou recovery bází, vyzkoušíme gel lak One Step z řady Be Lady. No a nachystala jsem si tady nechtový olejíček na závěr, aby jsme ošetřili kůžičky. Takže já si jdu sundat tady tu starou bázi make-upovou, kterou jsem si dávala. Už asi je to víc jak 14 dní. Takže sundám tady tu starou bázi, upravím si nebo připravím si nehet na další modeláž a opracuju si kůžičky. Jakmile tohle zvládnu, jsem tady zase za váma a ukážeme si, jak pracovat s těmito výrobky. Takže jsem si sundala starý materiál, upravila jsem si kůžičky, bylo to opravdu narychlo, kdy na palci mi teda starý materiál nedržel vůbec, takže jsem ho musela sundat úplně. Tady mám ještě zbytky vlastně starého make-up pro base, takže si ukážeme, co s tím dál. Já si nanáším tady tu tekutinku Nail Prep, vlastně nanáším před každou modeláží. Tato tekutinka je určená k vysušení a dehydrataci přírodního nehtu, takže nanáším jenom na přírodní nehet, protože tato tekutina by vlastně na staré modeláži neměla vůbec žádný význam, neudělala by nám tam vůbec nic. Takže tuto tekutinku opravdu nanáším jen na přírodní nehet, tak abych si vysušila přírodní nehet. A hlavně odmastila, aby mi tam ta nová modeláž dobře držela. Modeláž, co se týká gel laku, jakákoliv vlastně jiná modeláž. Takže jsem si připravila tady tu bázi. Kdy si vlastně ten štěteček otřu z obou stran, tak aby mi vlastně té báze tam zůstávalo naprosté minimum. A obtáhnu si celou plochu nehtu, napřed vlastně jenom tou tenou linkou vrstvou. Je to i z toho důvodu, aby mi ta báze vlastně nikam nezatékala, takže si takovým opatrným pohybem obtáhnu pokud možno celou plochu. Samozřejmě pokud se dotknete kůže, je dobré otřít ať už pomerančovým dřívkem, pusherem nebo čímkoliv jiným. A je důležité, abyste se touto bází nedotýkali kůžičky. Po nanesení této tenké vrstvy už si nabírám větší množství. Snažím se o nabrání takové té kuličky, jelikož teď modeluju malíček, tak té báze tam vlastně nemusí být velké množství, protože ten malíček je celkem malý. A jelikož mi tam zůstala stará modeláž, tak se vlastně snažím pouze o doplnění. Takže ten štěteček je takový mokrý, nanáším si takovou kapku, kterou se snažím trošičku nahrnout k té nehtové kůžičce, ale velmi opatrně, tak abych se opravdu nedotýkala. Trošku si ji tam nahrneme, aby nám udělala takový ten pěkný oblouček a hlavně, aby nám doplnila ten starý materiál. A snažím se vlastně roztáhnout po celé ploše nehtu. Samozřejmě se snažím také zabalit volný okraj, aby mi tam ta báze nechyběla. Takže si tu bázi takto roztáhnu po celé ploše malíčku. Tato báze, tato Recovery Base, je opravdu velmi husté konzistence. Já si ještě otáčím prst, aby se mi vlastně ta báze srovnala, aby mi tam netvořila žádné hrbolky. Pokud by se stalo, že by vám báze mohla tvořit nějaké hrbolky, tak si beru detailer, tenký štěteček, kterým se snažím si tu bázi vyrovnat,
tak aby mi tam žádné hrbolky netvořila a vlastně i z té opačné strany se snažím si tu bázi nahrnout tam, kde bych ji chtěla, tak abych si vlastně vytvořila takový ten pěkný oblouček na nechtu, aby mi tam hlavně netvořila tedy žádné hrbolky. Tím, že je hustá, tak natéká velmi pomalu, nemusíte z toho mít strach. A otočím si prst zpět a kontroluju si vlastně pohled. Ještě otáčím, vidím, že to mám trošku křivě. Chtěla bych mít tu modeláž udělanou opravdu rovně, takže si srovnávám ten materiál tak, aby mi natekl tam, kde já ho potřebuji a tam, kde bych ho chtěla mít, abych byla s modeláží spokojená. Opět zkontroluju. Teď jsem spokojená a dávám do lampy. V lampě vytvrzuju 30 sekund. Samozřejmě vždycky záleží na tom, jak výkonnou svoji lampu máte. Já mám lampu 80 W, takže je celkem výkonná a opravdu mi stačí těch 30 vteřin. Vidíte, že ty moje nechty jsou opravdu hodně ploché. Že vlastně mi nevytváří žádný oblouček, žádný C oblouk. Jak vlastně z čelního pohledu nemám skoro žádný C oblouk a vlastně z bočního pohledu nemám žádný apex, ani příčné, ani podélné Cčko. Takže mi nezbývá nic jiného, než abych si to touto bází vlastně upravila. Abych si upravila celkový vzhled nechtu. Kdy jsem si nanesla teda tu tenkou vrstvu, kterou jsem si ohraničila celý nehet a teď už vlastně nanáším takovou tu kapku. A jelikož vlastně dáváme materiál na palec, který je největší, tak tam vlastně potřebuju toho materiálu víc. Kdy si opět ten materiál tak trošku nahrnu k té nechtové kůžičce, ale velmi opatrně, abych se nedotýkala. Samozřejmě se snažím i tady do těch rožků. A pak už si bázi vlastně jenom roztahuju po nechtu. Správně bych asi měla říct, modeluju. Když si samozřejmě musím trošku toho materiálu přidat, abych potáhla celou plochu nechtu. Abych neměla vlastně tu bázi jenom na některých místech. Takže takto se snažím nanést opravdu takové to trošku větší množství. Tím, že tato báze je velmi hustá, tak se s ní velmi dobře modeluje. Nezatéká ke kůžičkám, takže opravdu si s tím máte čas pohrát, tak aby ten tvar toho nechtu vypadal velmi hezky. Opět si obracím a upravuju si ten tvar vlastně z opačné strany. Tak, abych měla ten materiál rovnoměrně rozložený po tom nechtu a také, abych ten materiál měla tam, kde ho vlastně nejvíc potřebuju. I tady tou bází, vlastně když stavíte nějakou modeláž na tom nechtu nebo tvarujete si vlastně tu modeláž, tak byste měli dodržovat takové ty pravidla, aby tam byl nějaký ten apex, kde má být toho materiálu zhruba nejvíc, to je 1/3 přírodního nechtu, tady u těch krátkých nechtíků, takže se opravdu snažím, aby mi ten gel natekl tam, kde ho potřebuju. Když vám to ukážu z boku, tak vlastně jsem si trošku vytvarovala ten nehet. Teda zase zpátky otočím, protože mi to zase natéká tam, kde bych to nechtěla. Jenom bych chtěla ještě říct tady k té bázi, že pokud teda doplňuji starý materiál, což jsem zkoušela tady na těch prstíkách, tak gel jenom příjemně hřeje, ale jelikož už jsem si dělala vlastně levou ruku, tak musím říct, že gel teda, pokud sundáte tu modeláž úplně a děláte si s tímto gelem novou modeláž, tak musím říct, že na tom přírodním nechtu teda se dokáže i rozpálit, takže pokud dáváte větší množství této báze, tak můžu říct, že na přírodních nechtech umí popálit. Pokud máte tenké a citlivé nechty, tak jako já, takže doporučuji nechat 3 minutky v lampě, pak vyndat z lampy, počkat, až gel schládne a poté znovu vložit do lampy a dotvrdit. Po vytvrzení vlastně materiálu na všech nechtíkách, kdy vám ukážu, jak jsem si tady vytvořila vlastně takový ten oblouček, tak abyste to dobře viděli,
kdy už tedy nemám úplně plochý nehet, kdy jsem si tam nanesla toho materiálu trošku víc, abych tam měla takový ten pěkný oblouček, ten apex, aby ten nehtík vypadal přirozeněji, ne tak placatě. A samozřejmě, aby mi ten gel co nejdéle vydržel a držel mi správnou oporu té modeláže. Teď si setřu výpotek. Vlastně o to tež jsem se snažila u všech nehtíků dělat si prostě takový přirozený tvar, tak abych neměla ty nehtíky placaté. Tak a máme vymodelováno, máme setřený výpotek a můžeme se pustit k lakování barevným gelakem. Já jsem v tomto videu zvolila nové odstíny One Step Gel Laku Be Lady. Musím vám říct, že ze zkušenosti vlastně tady s tou pravou rukou jsou ty gel laky hodně husté. Opravdu jsou velmi husté. Jsou krásně pigmentované, ale jsou velmi husté. Jsou husté z jednoho prostého důvodu, že vlastně tyto gel laky obsahují bázy a lesk v jednom, nejenom barevný lak. Proto vlastně ta větší hustota. A vlastně můžete to používat, tady ten One Step Gel Lak, pokud máte krásné nehtíky, máte krásné obloučky, ne jako já. Takže můžete tento gel lak pouze nanášet na ten přírodní nehet, kdy si ho vlastně zhrubíte, použijete nail prep a můžete používat přímo tady ten gel lak, kdy si nanesete jednotlivě dvě vrstvy, kdy každou vrstvu vlastně zvlášť vytvrdíte a nemusíte používat ani závěrečný lesk. Já, jelikož ty nehtíky nemám pěkně tvarované, tak jsem zvolila tady tu Recovery Base, protože jsem ji samozřejmě chtěla vyzkoušet, jak se s ní bude pracovat. A byla jsem velmi zvědavá i na nové odstíny tady těch One Step Gel Laků. Takže jsem to spojila všechno v jednom. A můžu říct, že se s nimi pracuje dobře. I když jsou tak hodně husté, tak ta práce s těmi gel laky není ničemu na obtíž. Takže já to dělám většinou tak, že nejsem tak dokonalá, neumím ještě tak dokonale lakovat, abych všechno dotáhla. Tady ten gel lak tím, jak je hodně hustý, tak opravdu si s tím více musím vyhrát. Když si vlastně dotáhnu ten gel lak ke kůžičkám, snažím se samozřejmě tak, abych se nedotýkala kůže, ale zabalím si vlastně celou tu bázi, kterou jsem nanesla na nehet. A tím, jak jsou ty gel laky krásně husté, tak se samozřejmě hezky vyrovnávají na nehtu. Vytvrzuju také 30 sekund, tak jak vlastně všechny ostatní materiály, protože tím, že dáváme ruku do lampy opakovaně, tak se nám materiál krásně spojí a krásně se nám vytvrdí. A máme jistotu, že vlastně ten materiál nepřetvrdíme, neznehodnotíme ho, protože kdyby jsme vytvrzovali příliš dlouho, takové to pro jistotu, tak ten materiál vlastně přetvrdíme a ztrácí svoje vlastnosti. Začne se stávat křehký, může se často odlupovat, tak jak často třeba píšete, ptáte se, že vám nedrží gel lak vlastně na volném okraji, že se často odlamuje, tak tohle může být jeden z důvodů, proč se tady tohle všechno děje, protože je materiál přetvrzený, stane se křehkým a ztrácí ty svoje schopnosti, už není tolik pružný, nedrží dobře na té modeláži a může se samozřejmě odlupovat. Může to být jedna z věcí, protože samozřejmě na tyto věci má vliv i ostatní věci, kdy je potřeba zabalit volný okraj důkladně. Samozřejmě hodně záleží na přípravě přírodního nehtu před modeláží, jak jste si ten přírodní nehet připravili, aby na něm vlastně držela jakákoliv modeláž, nejenom gelová nebo tady ten
tady ty báze u gel laku, ale samozřejmě i samotný gel lak. Také záleží, co s rukama děláte, protože spousta holek nebo žen manuálně pracuje. Chtěli by mít ruce nazdobené, ale bohužel musíte myslet na to, že pokud chodíte do práce a máte namáhavou práci na ruce, tak samozřejmě ta modeláž samozřejmě nemusí držet, může se odštipovat, odlamovat, nebo samozřejmě nemusí držet na celé ploše toho nechtu. Takže musíte myslet na to, milé dámy, že pokud chcete být za dámy, tak musíte věnovat samozřejmě nějakou péči i těm svým nechtíkům. Pokud někdo rád pracuje na zahradě nebo dělá podobné činnosti v domácnosti, tak by měl myslet na to, že i ta modeláž potřebuje chránit a měl by si brát rukavice, tak aby jsme vlastně ochránili to, co jsme na tom nechtu vytvořili, nebo naše nechtařka, protože samozřejmě ten její čas si myslím, že je to, co vám věnuje, to, co si vlastně samozřejmě platíte. A proto, aby vám ta modeláž dlouho vydržela, je dobré si ty nechtíky chránit. Takže já jsem si s tím trošku pohrála, protože tady mám trošku nerovnosti. Po jedné vrstvě si myslím, že ty nechtíky vypadají celkem dobře, kdy nám jedna vrstva opravdu stačila k tomu, aby krásně překryla. Kdy už bych teda další vrstvu nedávala, protože jsem vlastně stejně dávala podkladovou bázi, kdy vlastně povrch nechtu je opravdu suchý, kdy už nemusíte vlastně dávat žádné lesky, nemusíte vůbec nic, takže jsem s modeláží skončila. A já ještě co dělám vlastně po celkové modeláži, tak dělám vlastně to, že si pelníčkem ještě tak trošku upravím ten volný okraj. Kdy občas se může stát, že vám trošku gelu někde zateče, tak já si ještě pelníčkem takto prostě přetáhnu volný okraj, tak abych vlastně tím, jak zabaluju i ty konce, ten volný okraj, tak vlastně je nemám toliko tlusté. Mám to hezky tak jako upravené, abych neměla na koncích takové ty bambulky. Takže si takto ještě přejedu ten volný okraj vlastně u všech prstů. A vlastně můžeme nanášet závěrečný nechtový olejček. A masírujeme do pokožky, kterou jsme vlastně opracovávali, kůžičku. Vlastně sírali jsme výpotek z báze cleanerem, takže proto, aby jsme eliminovali různé nežádoucí chemické látky v těchto výrobcích, tak si vlastně takto vmasírujeme ten nechtový olejček do všech prstů. A to je na závěr k mému dnešnímu videu všechno. Takže mám zase nové nechtíky a můžu se těšit na své kamarádky. A na vás se budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a zatím pa, pa.